Krásný a pohodový večer všem, kteří se díváte na televizní obrazovku a speciálně vám, kteří jste si i vsadili. Sportka začíná. Výherci z Brna, Hodonína a Liberce mají jedno společné. V říjnu totiž vyhráli prémii Sportky. Pokud i vy chcete vyhrát 1 milion korun, stačí si vsadit plný tiket a pak už jen doufat, že vylosujeme vaši sázenku. Z velké výhry se také těší výherce z okresu Chomutov, který minule vyhrál 1 milion korun, a to díky prvnímu tahu. No a jak vypadá dnešní super jackpot? Pomalu, ale jistě stoupá ke 100 milionům. Dnes máme den kominíků, 11.10. Štěstí zatím běhá po střechách, ale věřím, že za chvíli se na vás usměje. Tak pojďme na první tah. A první vylosované číslo je 16, 35, 47, 13. Dále losujeme 28, 42 a dodatkové číslo je 40. Právě teď se dozvíme, jaká čísla vylosujeme ve druhém tahu. Ve studiu samozřejmě nechybí notář, který překontroloval všechny míčky v osudích. Ve druhém tahu losujeme čísla 38, 31. Věřím, že radost vám udělá i číslo 2. 35, 13, 6 a dodatkové číslo je 33. Dámy a pánové, je tady šance. Už za malý okamžik se dozvíme, jestli padne super jackpot. Právě šance o tom rozhodne. 591, 695. Poslední otázka je před námi, jak dnešní sportka dopadla. Tady je první tah. Dopadla skvěle. Jeden z vás vyhrál přes 13 milionů korun. Gratulujeme. Ve druhém tahu pak dva z vás vyhráli přes 800 tisíc korun. Taky hezká částka. A jaký super jackpot budeme hrát příště, milí sázející. Pokud si sadíte, můžete vyhrát krásných 104 milionů. Hezký víkend.